Chystáte se kupovat ojeté auto? Pak kontaktujte proklepneme.cz. Nejdříve prověříme VIN. Detailně prohlédneme fotky z inzerátu, přefiltrujeme prodejce. To vše ještě před fyzickou prohlídkou, abychom snížili pravděpodobnost zbytečného výjezdu. Pokud je vše OK, vypravíme se na prohlídku vozu. A ta je opravdu podrobná. Provedeme celkovou vizuální prohlídku, detailně zkontrolujeme karoserii a poškození laku, včetně měření jeho hloubky. Stejnou péči věnujeme interiéru a jeho funkčním prvkům. Následně připojíme moderní diagnostiku a načteme paměti závad. Pokud je vše v pořádku, vydáme se na testovací jízdu. Jestliže ani ta neodhalí nedostatky, pokusíme se pro vás vyjednat co nejlepší podmínky nákupu. Na závěr zbývá jen zkontrolovat doklady, kupní smlouvy a další dokumenty. A pokud máte starší auto, poradíme vám, jak ho prodat co nejvýhodněji. Ve většině případů se tak náklady na naši službu zcela pokryjí. O tom, že naše služba funguje, se můžete přesvědčit z mnoha referencí našich spokojených zákazníků. Tak se nám ozvěte. Budeme se těšit na spolupráci. Proklepneme.cz